Já si myslím, nebo můj názor je, že možná, když nedostanete takhle hnedka brzo góla, tak vás to může jedině nakopnout, protože na to máte 90 minut, s tím něco udělat. Horší, kdybyste dostali v 90. minutě góla, tak to už na to moc času nemáte, takže samozřejmě my jsme ten začátek neměli jako vůbec dobrý, 20-30 minut jsme prostě prospali, ale potom jsme se z toho nějakým způsobem oklepali a řekl bych, že to bylo už v našich rukách. Věděli jste, že Bohunka v tomhle tempu nemůže vydržet, že měla zvíště jako nadupovaný úplně? Věděli jsme, že oni mají v nohách vlastně o dva zápasy navíc, nebo o zápas navíc v týdnu, který hráli, takže jsme i trochu doufali, že možná jim dojde nějakým způsobem síla v konci zápasu, ale musím smeknout před Bohemkou, protože podle mě hrála výborně a i to, co měli v nohách, tak prostě tlačili na nás a byl to velmi důrazný a velmi kvalitní zápas. Michal Bezpalec, první gol v kariéře, takový, jaký dál? No tak pro nás rozhodující, pro nás to byly 3 body, myslím si, že hrozně důležitý. Sami jste to viděli, že i Plzeň tady prostě měla problém a řekl bych, že moc mančaftů tady vyhrávat nebude.